venire ad un altro punto, se scorgono, se si chiude un mese di prossimo, la prossima di sopra si va. Dobrý den, milé dámy a vážení pánové, dovolte, abych se ještě jednou představil. Jmenuji se Martin Bruchal, jsem ze společnosti Praxima, která se spolu s Hospodářskou komorou České republiky a Svazem průmyslu a dopravy České republiky podílí na realizaci zakázky nárůstu stav kvalifikací 2. A uplynulý rok a půl jsme se podílili taktéž na realizaci zakázky, veřejné zakázky nárůstu stavu povolání 2. Tyhle dvě zakázky spolu souvisí, můžeme si to představit jako dvě spojité nádoby. Na jedné straně zaměstnavatele, já se omlouvám, mám trošičku jinou prezentaci, než jsem posílal, to mě asi někdo upravil, nevadí, já to zkusím z hlavy poslední, nebo první čtyři slidy si pamatuju. Takže nádoby zůstává povolání. V roce 2006, kdy vlastně ministerstvo školství, mládeže, tělesné výchovy v České republiky se rozhodlo, že se budou vytvářet systémy nárůstu kvalifikací, tak na tomhle projektu, v tom roce 2006, pracovali odborníci z Národního ústavu odborného vzdělávání. Vytvořily se tehdy dílčí kvalifikace a když byly pak představeny zaměstnavatelům, tak ty se trošičku chytali za hlavu, protože ty dílčí kvalifikace sice se krásně poskládaly do úplné kvalifikace, která pak odpovídala připravovaným rámcovým vzdělávacím programům na středních školách, nicméně pro zaměstnavatele byly naprosto nevyužitelné. Proto se Ministerstvo práce a sociálních věcí rozhodlo, že se vypíše zakázka na rysostavu povolání, která bude prakticky mapovat aktuální situaci na trhu práce v České republice. Byli pozváni zaměstnavatelé do tzv. Sektorových rad, což je britský model spolupráce předních zaměstnavatelů, aby vlastně jenom pomohli popsat aktuální situaci na trhu práce, aby popsali strukturu povolání, které existují v České republice a na základě těchto povolání pak vytvořili profesní kvalifikace a definovali tak, co ten člověk má umět, co je pro tu praxi nejvhodnější. Systém NSK je v současné době tvořen asi ve zhruba 150 zemích. Není to nic předratného na České republice, co bychom si vymysleli takhle od stolu. Jak už jsem říkal, tenhle model je inspirován z Velké Británie, kde běží zhruba asi 20 let. Tak. Tohle schéma zobrazuje, jak to má vůbec logiku. Takže členové nebo zaměstnavatelé, zástupci zaměstnavatelských svazů a cechů jsou sdruženi do tzv. Sektorových rad a ti se sejdou a definují nám vlastně povolání a typové pozice, které existují na trhu práce. Já jsem zrovna tajemníkem sektorové rady pro stavebnictví, takže definují povolání, která existují ve stavebnictví od základního vzdělání až po magisterské vzdělání. Z těchto povolání potom vyberou ty, která jsou vhodná pro praxi, aby se vytvořily ty profesní kvalifikace. Profesní kvalifikace jsou pak přezkušovány v rámci zákona 179 o uznávání výsledků formálního a neformálního vzdělávání. Takže ten uchazeč, pokud si myslí, že samostudiem nebo někde získal ty potřebné kompetence, odborné dovednosti a znalosti, které jsou definovány jednak v tom povolání a následně i v té profesní kvalifikaci, v tom kvalifikačním a hodnotícím standardu, tak podle těchto kritérií ten člověk potom je té zkoušky přeskoušen a pokud prokáže ty odborné dovednosti, tak mu je udělen celonárodní, možná i do budoucna celoevropský platný certifikát o získané kvalifikaci. Ten standard kvalifikační a profesní kvalifikační hodnotící standard slouží také pro tvorbu kurzů a rekvalifikací, které jsou vyučovány na různých školách nebo prostřednictvím různých vzdělávacích agentů. Takže není to jenom o té samotné zkoušce, ale to o tom, že ten člověk může při volbě nového povolání absolvovat nějaký kurz, nějakou rekvalifikaci, kterou si vybere a ta ho připraví právě na zkoušku z té profesní kvalifikace, takže ten člověk má nějaký dokument, že získal nějaký druh vzdělání nebo té profesní kvalifikace. Úplná profesní kvalifikace má vazbu na povolání a
Úplná profesní kvalifikace slouží pro tvorbu rámcového vzdělávacích programů a následně školských vzdělávacích programů. Ty rámce vzdělávací programy tvoří kolegové z Národního ústavu odborného vzdělávání a jako podklad pro tvorbu rámcového vzdělávacích programů si právě berou ty jednotlivé profesní dílčí kvalifikace, které když se poskládají, tak vám dají vlastně tu úplnou profesní kvalifikaci. Ve stavebnictví je třeba takhle udělaná úplná profesní kvalifikace zedník a dílčí stupně té kvalifikace jsou montér zdících systémů, štukatér, obkladač. Když člověk si poskládá jednotlivé profesní kvalifikace, může získat úplnou profesní kvalifikaci a tam opravdu, aby přišel na střední odbornou školu a mohl zažádat o závěrečnou zkoušku, takže nejenom, že získá certifikát, že má nějakou profesní kvalifikaci, ale může získat i stupeň vzdělání, což do té doby bylo. Jinak projekt NSK si neklade za ambici nahradit formální vzdělávání, to v žádném případě. Není to myšleno tak, že by dítě, mladý člověk se poflakoval 9-10 let na nějaké škole, pak to ve druháku zapíchal, řekl, udělám si profesní kvalifikaci a bude ze mě lešenář, to bych chodil do školy, tak to nefunguje. Formální vzdělávání by bylo náročné, mělo by ty děti zaměstnat, mělo by jim poskytnout to vzdělání, tak aby mohli fungovat ve společnosti, měli přípravu na to požadované vzdělání. Systém NSK je spíše pro dospělé, ty, kteří ztratí práci a ví, že umí pracovat se svážečkou, mají nějaké znalosti, které našli v průběhu jiného zaměstnání, tak mohou vlastně získat další profesní kvalifikace. To je víceméně určen pro dospělé, ne jako náhrada formálního vzdělávání. Tak, přímá souvislost. Jedním z dalších výstupů projektu NSP jsou sektorové dohody. To jsou gentlemanské dohody, kdy se vlastně zaměstnavatelé dohodnou nebo snaží se řešit disproporce na trhu práce. Domluví se s nějakou školou, se zřizovatelem té školy, jakým způsobem by mohli řešit chybějící studenty ve škole nebo naopak chybějící zaměstnance v dané oblasti. Například v jižních Čechách společnost Motorikov uzavřela sektorovou dohodu s krajem, že budou podporovat stipendii a různými dalšími odpornými stážemi žáky a naopak vlastně, když takhle získají ty lidi do té střední školy, jim nabídnou zaměstnání u nich ve firmě, protože v současné době se veškeré sektory potýkají s nedostatkem kvalifikovaných zaměstnanců. Všechny tyhle systémy, které vytváříme, ať už Národní soustava povolání nebo Národní soustava kvalifikací, a mnoho další, jako třeba integrovaný systém typových pozic, který mnozí znáte, který byl vytvářen od roku 1992, i portál OPSD byl v nedávné době propojen do jedné webové aplikace nebo do jednoho portálu, který se jmenuje Vzdělávání a práce. A tento portál vlastně združuje všechny informace, jednak tam můžete naleznout informace o sektorových radách, to znamená, které sektorové rady existují. V současné době máme 29 sektorových rad, ve kterých funguje 340 zástupců velkých firm, svazů a cechů. S těmihle lidmi spolupracuje zhruba dalších 2000 až 2200 odborníků z praxe, kteří se podílejí na popisu těch povolání a následně na popisu profesních kvalifikací. Na webových stránkách sektorové rady naleznete tady složení jednotlivých sektorových rad, dále tam vize té sektorové rady, celým cílem, co by vlastně chtěli v tom sektoru dosáhnout. Můžete tam také naleznout harmonogram práce, to znamená, co uplynulých letech udělali a co budou chtít dělat do budoucnosti. Budete tam mít návrhy povolání, které chtějí ještě zmapovat, návrhy profesních kvalifikací, které již vytvořili nebo jsou ve schvalovacím procesu nebo je budou vytvářet v roce 2013. Když už tedy definovali tady ty povolání, tak je vlastně implementovali do národní soustavy povolání. Ty informace se netýká jenom od toho, co ten člověk má poměr, jaké máme odborné dovednosti nebo znalosti. Ta databáze obsahuje například kam bylo povoláno zařadit do klasifikace ISCO. Jsou tam informace o zdravotních požadavcích,
jsou tam informace ze svého ISKV o průměrných výdajích. Jsou tam i odkazy na ty jednotlivé garanty, kteří vlastně ty popisy povolání vytvořili, takže ten uživatel má možnost kontaktovat toho tvůrce a prodiskutovat s ním, zda ty kompetence, které definoval v tom povolání, jsou správné, jsou adekvátní. Sektorové rady v současné době pokryvají zhruba 85% trhu práce v České republice. Chybí nám samozřejmě hlavně státní správa, kde popis těch povolání poněkud problematičtější, tak nám chybí povolání z oblasti armády a podobně. Nicméně byla nedávno době založena sektorová rada pro státní správu, která vlastně bude tady tyhle povolání mapovat. Takže nejenom se to týká soukromého sektoru, ale i toho státního. Tady vlastně ukázka 10 kroků změny kariéry, jak jsem říkal, je to spíše pro ty dospělé. Pokud se člověk rozhodne změnit zaměstnání, nebo opravdu zvážit, zda chce změnit povolání, anebo změnit zaměstnavatele. Změnit zaměstnavatele poněkud jednodušší se rozhodnout úplně změnit své povolání. Proto, abys posoudil sám sebe, existuje internetový nástroj, který využívají úřady práce, jmenuje se JobTip. Tam pomocí jednoduchých dotazníků člověk vyplní ty formuláře, které se zeptají na dosavadní zkušenosti, praxi, vzdělání, odborné dovednosti a znalosti, a pak na pomocí nějakých přepočtových vzorců navrhnou vhodné povolání z databáze NSP. Ten člověk se vlastně v té databázi NSP vůbec doví, co vlastně to povolání obnáší. Když jsem se bavil s hejtmanem Pardubického kraje na téma oba povolání, tak mi říkal, že před asi rokem udělali nějakou analýzu, kdo ovlivňuje nejvíce volbu povolání u dětí ve věku 14, 15, 16 let. Tak ze 60% je to maminka. Takže databáze NSP by měla pomoct i maminkám trochu se zorientovat, co vlastně v dnešní době soustružník dělá, co dnešní době dělá optik a podobně, protože spousta lidí vzhledem k tomu, jak ten technologický vývoj jde dopředu, tak nemá ponětí, co jednotlivá povolání vůbec obnáší, jaké jsou jejich pracovní podmínky, jaké jsou jejich zdravotní zátěže a podobně. Takže tomu slouží databáze NSP. Pokud tedy proskoumáte to povolání na svém seznamu, postupně zúžíte ten svůj seznam, můžete právě mluvit s těmi lidmi, kteří ty povolání vykonávají. Na to vám slouží ten portál sektorové rady, kde můžete zkontaktovat všechny členy z jednou z jiných firm, zeptat se jich na to dané povolání, jaká je teda jejich představa a jaká je ta představa vaše, abyste si porovnali, co můžete očekávat. Když už tedy máte vybráno povolání, víte, co teda umíte nebo neumíte, tak si kliknete na webové stránky národnikvalifikace.cz a tam zjistíte, jak vlastně ty odborné dovednosti nebo znalosti, které jsou specifikované pro tu kvalifikaci, se budou ověřovat. A tam vlastně můžete zjistit, zda na to máte nebo nemáte. Pokud na to máte, můžete se přihlásit na zkoušku a zve své absolvovat. Pokud na to nemáte, můžete kliknout na webovou stránku dat.cz a vybrat si kurz školící středisko, které vás na danou rekvalifikaci nebo na dané povolání připraví. A následně se pak můžete opět přihlásit na tu zkoušku podle zákona 179 a získat vlastně celonárodně platný certifikát. No a poslední krokem je pak rozloučit se současnou kariérou. My doufáme, že ty vytvářené nástroje NSP, NSK pomůžou i samotným zaměstnavatelům v jejich personální práci, že ty kvalitní popisy pracovních míst poslouší jejich interním firmním katalogům, kde taky musí vést popisy povolání, pokud chtějí získat ISO a podobně. Doufáme, že tyhle nástroje taky zefektivní nábor adaptací nových zaměstnanců ve firmách a taky, že nějakým způsobem přispějí k přiměřenému a motivujícímu ohodnocení a také, že budou ve firmách lépe nastaveny vzdělávací programy pomocí tady těchto softwarových nástrojů. Samozřejmě všechny tyhle projekty stojí a padají na sociální uznatelnosti, hlavně vás a zaměstnavatelů. V poslední době zjišťujeme, že je o to enormní zájem, že zaměstnavatelé chtějí nějakým způsobem získat nové zaměstnance a že formální vzdělávání neposkytuje rychlou a efektivní cestu, jak získat nové zaměstnance.
Věříme, že systém NSP dneska jim to umožňuje už v podstatě. A že se to bude nadále rozvíjet a bude celo společenský uznatelný, zejména tady mezi zaměstnavateli. Dalšími uživateli těchto systémů, jak jsem říkal, jsou úřady práce, agentury práce, které vlastně pomocí těchto nástrojů mohou efektivněji vybírat potenciální zaměstnance a kvalitně přiřazovat jednotlivým zaměstnavatelům, což je v současné době také jeden z velkých problémů. Samozřejmě vzdělavatele. Každá vzdělavačka je ráda, když je někdo vytvoří popis povolání, popis vlastně zkoušky, na který vlastně mohou připravit vzdělávací program, který je dán zákonem, na který člověk může získat celonárodní a celoevropský platný certifikát. Jak to funguje? Tak v současné době je schváleno 350 profesních kvalifikací, dalších 150 je v procesu schvalování na jednotlivých ministerstvech. V současné době také máme 2500 udělených autorizací, nejvíce má samozřejmě Ministerstvo průmyslu a obchodu, dále Ministerstvo pro místní rozvoj a Ministerstvo zemědělství. Taktéž je akreditováno 500 kurzů, které jsou zakončeny zkouškou NSK. Určitě tomu přispěla vyhláška 206 roku 2009 o rekvalifikaci, která má vést přímo profesní kvalifikaci. V současné době tedy 60 tisíc přezkoušených osob, samozřejmě nejvíce jejich z ministerstva vnitra, protože profesní kvalifikace strážné detektiv jsou dané vlastně prováděcí vyhláškou ministerstva, takže kdo chce být v současné době strážný nebo detektiv v České republice, tak si musí udělat profesní kvalifikaci. Takže tam je ten podíl těch zkoušek největší, nicméně za poslední pár měsíců je obrovský nárůst mezi technickými obory, to dané tím, že v rámci NSK 1 na začátku NSK 2 spousta profesních kvalifikací ležela na ministerstvech a čekala na schválení, takže v současné době probíhá schvalování, doschvalování těch jednotlivých profesních kvalifikací průmyslového charakteru, o kterých bude asi největší zájem. Tak, zaměstnavatele, to už jsem říkal, je to o té sociální uznatelnosti. V současné době 9% využívá tyhle systémy, 79% zaměstnavatelů chce nějaké další informace o systémech NSP, NSK a čeká vlastně na ty profesní kvalifikace z oblasti průmyslu, které se nejbližší dnech objeví na webových stránkách národníkvalifikace.cz. Tak, to už je zhrnutí. Já vám děkuji za pozornost. Pokud byste měli jakékoliv otázky, dotazy, kontaktujte mě nebo kolegy přes naše portály nebo přímo na moji e-mailovou adresu. Děkuji za pozornost a přeji pěkný den.